Ahoj, tak já vás vítám u nového videa a tentokrát jsou to slibované nejlepší knihy za loňský rok. Já jsem měla docela problém si vybrat, jaké knížky bych vlastně chtěla v tomhletom videu zmínit, protože jsem jich přečetla poměrně hodně, ale zároveň z toho množství mám pocit, že většina byla spíš takový průměr, případně lehký nadprůměr, ale málo co mě vyloženě nadchlo natolik, abych si řekla, že to je nejlepší kniha za loňský rok a že ji prostě potřebuji doporučit. Nicméně nakonec jsem si udělala takový rychlý průzkum, co jsem to vlastně četla a vybrala jsem 10 knížek, o kterých si myslím, že jsou prostě to nejlepší, co jsem v loňském roce četla. No a krom toho jsem vybrala ještě 5 knih, o kterých si myslím, že naopak jsou to nejhorší. O všech 15 knížkách vám tady za chviličku řeknu. Nebudu vám je tady ukazovat fyzicky, protože ne všechny mám doma, něco jsem měla půjčeno z knihovny a ne všechno jsem si pořídila ve vlastním výtisku, protože přestože ta knížka třeba byla skvělá, tak si nejsem jistá, že se k ní někdy budu vracet. Do budoucna si třeba některou z nich ještě pořídím, ale v tuhle chvíli prostě všechny nemám. A tak jsem se rozhodla, že abych to nekomplikovala, abych vám prostě něco neukazovala fyzicky a něco tady jenom takhle jako obálkou, tak vám sem nahoru někam prostě nafrkám jenom ty obálky, abyste měli představu, jak která ta knížka vypadá, tak doufám, že se na mě nebudete za to zlobit a že vám to aspoň takhle bude stačit. Ještě než se pustíme do těch nejlepších knížek, které jsem v loňském roce přečetla, tak taková malá statistika. Já jsem dohromady přečetla 101 knížek a dává to něco přes 37 tisíc textových stran, takže v průměru to je nějakých 370 stránek na jednu knížku. Jinak Goodreads mi prozradil, že jsem hodnotila průměrně 3,9 hvězdičky, což je na mě vlastně hodnocení dost vysoké. Já jsem říkala, že většina těch knížek, které jsem četla, byl spíš takový průměr nebo lehký nadprůměr, no a tomu to hodnocení tomu zhruba odpovídá, protože těch vyloženě pětihvězdičkových bylo hodně málo, zároveň ale nebylo až tolik knížek, které bych označila vyloženě jako odpad. Myslím, že míň jak 2 hvězdičky jsem nedala ničemu. Ono to bude dáno i tím, že já nerada hodnotím méně než 2 hvězdičkami, protože mám pocit, že prostě když už ta knížka vyšla a nějaké své čtenáře si určitě najde, tak je to vůči ní nefér, abych tomu dávala odpad, pokud to není vyloženě špatné. To, že ta knížka nesedí mně, neznamená, že nebude sedět někomu jinému. Takže já obvykle nižší hodnocení než 2 hvězdičky nedávám. Nicméně ani těch 2hvězdičkových, ani těch 5hvězdičkových knížek nebylo zrovna moc. Prostě většina toho, co jsem přečetla, spadla na 3-4 hvězdičky, takže od toho se potom to hodnocení 3,9 víceméně odvíjí. Kdyby vás zajímalo, jak jsem to měla s četbou českých knížek, překladových knížek, knížek v originále, tak jsem docela ostuda, protože jsem loni přečetla jenom 2 knížky v angličtině. Já jsem si řekla, že tohle budu muset letos napravit, že těch anglických knížek letos přečtu víc, ideálně aspoň jednu měsíčně, a pokud ne v angličtině, tak třeba ve francouzštině, protože tu jsem loni nepřečetla ani jednu. No a pokud jde o nějaké rozdělení na základě autorů nebo jazykových oblastí, tak drtivá většina knížek, co jsem přečetla, jsou anglofonní provenience, ať už to jsou Američani, Britové, Australani, Kanaďani. Něco málo potom bylo z Německa, něco málo z Francie, Itálie, ale těch jiných jazykových oblastí je tam hodně málo. Takže to si myslím, že bych letos chtěla napravit taky. No a pokud jde o české autory, tak od nich jsem dohromady přečetla 13 knížek. Těch autorů je to o něco méně, těch 13, protože od některých jsem četla i víc knížek v rámci jednoho roku. Jinak moje knihovnička se v loňském roce rozrostla o 33 kousků, 19 z nich jsem si koupila sama a dalších 14 knížek jsem dostala, buď jako dárky, a nebo jako recenzní výtisky. Já se snažím ty knížky až tolik nehromadit, protože tady za mnou, co vidíte, tak ještě spousta z nich vůbec nemám přečtenou. Samotnou mě to rozčiluje a chtěla bych s tím něco udělat, ale prostě každý rok si řeknu, že nebudu kupovat nové knížky, dokud nepřečtu ty, které mám. Samozřejmě, že si každý rok ty knížky kupuju. Letos se tím pádem fakt pokusím pohnout se všemi těmi nepřečtenými knihami, které tady v knihovně mám, ale protože jich je něco přes 60, pokud se nepletu, tak si nejsem úplně jistá, jak moc budu úspěšná. Ale rozhodně nebudu kupovat víc knížek než letos, takže jako kolem těch 30, ano, to se dá předpokládat, že třeba kolem 30 knížek nakoupím, dostanu, takže asi nějaké přibudou, něco třeba z knihovny vytřídím, takže si aspoň uvolním místo. Ale doufám, že víc těch knížek nebude, protože prostě na to nemám prostor a v podstatě nemám pak ani čas to číst. Já si hodně knížek půjčuju z knihovny a potom to dopadá tak, že čtu hlavně knížky z knihovny, nečtu svoje vlastní knížky. A tím pádem nemá úplně logiku ty knížky ve velkém nakupovat, když je pak stejně nečtu.
Jinak, kdyby vás tyhle statistiky zajímaly ještě nějak podrobněji, tak na blogu už visí článek, kde jsem podrobně zpracovala v podstatě všechno, co jsem za ten loňský rok přečetla, viděla na divadle, viděla na kině, takže si určitě můžete počíst, dám vám odkaz tady dolů do popisku. No a teď už pojďme na ty nejlepší a nejhorší knížky loňského roku. Já to nebudu řadit od nejlepší po nejhorší, protože nechci mezi těmi knížkami už rozhodovat vyloženě o tom, která z těch nejlepších je úplně nejlepší. Takže jsou seřazeny chronologicky tak, jak jsem je v loňském roce četla. A zároveň jsem se snažila, abych od každého autora měla v tom seznamu vždycky jenom jednu knížku. Takže i když se mi třeba od autora líbilo víc knížek, které jsem v tom roce četla, tak tady jsem vybrala prostě jenom tu jednu nejlepší z těch jeho knížek. Jenom tak jako pro informaci, abyste se třeba nedivili, proč některé knížky tady mám, některé nemám. Já třeba pár z nich ještě zmíním, až tady budu o těch konkrétních knížkách mluvit, ale prostě vždycky jsem si od každého autora vybrala jenom jednu konkrétní knížku. Zároveň jsem se snažila, aby to bylo i žánrově co nejpestřejší, protože jsem četla poměrně široké spektrum žánru a tím pádem jsem se snažila tady v rámci toho žebříčku vybrat i zástupce různých žánrů, aby to všechno nebyla třeba young adult literatura nebo jenom společenské romány nebo tak podobně. Ale tak uvidíte. První, co tady mám, je knížka Cop od Letizie Colombány. To je vlastně francouzská autorka, pokud se nepletu. A Cop je vlastně příběh tří žen, které se neznají, každá jsou z jiného společenského prostředí, z jiné země, vlastně z jiného kontinentu, ale jejich osudy se zvláštním způsobem proplétají. Jednak tady máme indickou ženu, která přísluší k té úplně nejnižší kastě, a živí se tím, že vybírá exkrementy ze žump bohatých lidí. A protože v Indii to, pokud se nepletu, ten kastovní systém funguje zhruba tím způsobem, že pokud do nějaké kasty přináležíte, tak máte velmi omezené možnosti, jak z té kasty vyjít a posunout se někam výš, tak ona chce pro svoji dceru něco lepšího a chce, aby dívka dostala vzdělání, které jí pomůže posunout se někam výš, překročit ty hranice té kasty, ke které patří. Potom druhou ženou, která se v příběhu objeví, je Italka žijící na Sicílii. Jejíž rodina vlastní podnik na výrobu paruk, který se nicméně ocitá v krizi, protože Italové prodávají vlasy čím dál tím méně a tak není z čeho vyrábět. No a poslední hrdinka tohohle příběhu je právnička žijící v Kanadě, která je tak trošku workoholik a nemá moc čas odpočívat, žije hlavně svojí prací a velký zlom pro ní nastane v momentě, kdy je jí diagnostikována rakovina prsu. Celý tenhle ten příběh je napsaný velmi poetickým způsobem. Ty osudy těch žen se tam proplétají takovou nenásilnou formou. Každá z nich má vlastní starosti, vlastní problémy a vlastní způsoby, jak je řeší. Zároveň každá z nich je velmi silná osobnost a jde si za tím, v co věří a co od života chce. Zajímavé je, že autorka vlastně celý ten román napsala, aniž by tam použila nějakou výraznější přímou řeč. Já mám skoro pocit, že v celém tom románu není vůbec žádná přímá řeč. Je to celé de facto popisné, ale je to napsáno skutečně velmi poetickým stylem a ač ten jazyk je poměrně suchý, tak je to velmi barvité vyprávění. Rozhodně je to jedna z nejlepších knížek, jakou jsem četla nejen v loňském roce, ale vůbec za celý svůj život. A myslím si, že pokud od autorky něco dalšího u nás vyjde, tak po té knížce zase sáhnu. Já mám dokonce pocit, že zatím nic dalšího autorka ještě nevydala, protože možná bych se po té knížce sáhla i v té francouzštině, protože ten její styl psaní mě skutečně hodně sedí a tahle ta knížka se mi vážně hodně líbila. Jako další tady mám Svět ve slovech od Martina Puchnera, což není beletrie, je to populárně naučná knížka a je to v podstatě příběh o tom, jak literatura ovlivňuje dějiny a naopak, jak dějiny ovlivňují literaturu. V rámci téhleté knížky autor vypráví příběh literatury na základě různých vývojových proudů a především na základě konkrétních velkých děl literatury, které nějakým způsobem se zapsaly do historie a měly na tu historii vliv a zároveň i historie a doba, ve které autoři žili, měla vliv na tyhlety konkrétní díla. Je to velmi čtivě napsané a je to zároveň velmi pěkně zpracované z nějakého kontextuálního hlediska.
Všechna ta díla jsou tam zasazená do kontextu doby, ve které vznikla. A autor hovoří nejen o těch knížkách, ale i o těch autorech a o tom, jak vlastně všechno je provázáno se vším, jak vždycky doba ovlivňuje styl románů nebo literárních děl, která vznikají, a jak se zároveň tahle ta doba odráží přímo i v těch literárních dílech. Takže pokud byste chtěli něco takhle jako teoretičtějšího z dějin literatury, co je ale zároveň skutečně jako poměrně historicky ukotveno, tak Svět ve slovech můžu doporučit. Bylo to velmi příjemné čtení, už i tím stylem, jak je to napsáno, tím jazykem. Je to velmi čtivé a nemusíte se bát toho, že by to bylo nějak extrémně odborné, protože je to skutečně přizpůsobeno velmi širokému čtenářskému spektru. Myslím si, že i čtenář, který odborné nebo populárně naučné knížky běžně nečte, si tady v téhle cté najde svoje. Dál tady mám knížku Proud času, což je u mě trošku netypický zástupce, protože on to je vlastně thriller a já thrillery zas tak úplně nečtu. Zároveň tahle ta knížka je ale žánrově strašně obtížně zařaditelná, protože tou svojí výstavbou je to thrillerový kousek, ale zároveň tam jsou prvky sci-fi a jsou tam prvky historického románu. A všechny ty, řekněme, žánry jsou v rámci té knihy propojeny takovým způsobem, že vás to jednoduše upoutá a strhne. Já mám ráda i ten film, který podle téhleté knížky vznikl, ale abych byla upřímná, tak ten film jsem vlastně viděla výrazně dřív, až později jsem zjistila, že je knížka a teprve letos jsem se k ní dostala. V tomhletom románu se pracuje s motivem cestování časem a autor si poměrně podrobně nastudoval, jak vlastně z fyzikálního hlediska by něco podobného vůbec bylo možné. A skupina hrdinů cestuje na jakousi záchrannou misi do minulosti a tahle ta záchranná mise, která má být jenom nějakým rutinním úkolem, který sfouknou během 10 minut a okamžitě se zase vrátí do budoucnosti, se zvrtne v boj o jejich život. Oni jsou najednou v té historii de facto uvěznění a musí přijít na to, jak by se mohli dostat zpátky. Celý ten příběh má spát, velmi rychle utíká, je napsaný ohromně čtivým stylem. A líbí se mi, že je velmi věrohodný jak z historického hlediska, tak z nějakého toho fyzikálního hlediska. Takže rozhodně doporučuju, ať už v téhle té knižní podobě nebo jako film. Je to trošičku jiné, odlišuje se to od sebe, ale obojí rozhodně stojí za to. Dál tady mám knížku Hotýlek od Aleny Mornštajnové. Já jsem od ní letos četla dohromady 3 knížky, kromě Hotýlku jsem četla ještě Slepou mapu a Tiché roky. Hanu tu jsem četla, mám pocit, už v roce 2018. A jak Slepá mapa, tak Tiché roky se mi líbily, ale když jsem se měla rozhodnout, kterou z těch 3 knížek vyberu do téhle top 10, tak to nakonec u mě vyhrál Hotýlek. Je to možná dáno částečně tím, že v rámci tohohle příběhu jsou samí obyčejní lidé, kteří se nějakým způsobem potýkají s dobou, ve které žijí. Tady hlavní hrdina, Václav, je de facto obětí režimu, do kterého se narodil, ale nedá se říct, že by byl obětí v tom smyslu, že ten režim mu nějak ultra ubližuje. Ona to není pravda, on si v podstatě může žít, jak chce, ale to, aby si mohl udržet tu životní úroveň, na kterou je zvyklý a aby třeba o všechno nepřišel nebo nepřišel o svoje blízké, tak musí dělat volby, které mnohdy nejsou úplně správné a třeba z morálního hlediska jsou pochybné, ale v ten moment jsou to vlastně jediná správná rozhodnutí, která on je schopen učinit, protože se velmi často ocitá v situacích, kdy musí volit mezi větším a menším zlem, no a logicky si vybírá to menší zlo, přestože z pohledu někoho jiného to může být nemorální čin a může to být větší zlo, než jak si sám Václav připouští. Alena Mornštajnová má velmi čtivý literární styl, přestože je takový poměrně suchý. Ona každou tu větu vybrousí tak, aby měla přesně ten daný počet slov, který má mít, ani víc, ani míň. A možná právě v tom tkví kouzlo těch jejich knížek. Mně se Hotýlek líbí asi úplně nejvíc z těch všech, které jsem četla. Dávám ho dokonce i nad Hanu, přestože Hana je taky moc dobrá knížka.
Ale na tom románu se mi líbí právě to, že je o obyčejných lidech žijících ve složité době, se kterou se snaží nějakým způsobem poprat, nějakým způsobem vyrovnat. A to jejich jednání někdy, přestože to vůbec nemají v úmyslu, může velmi výrazně ovlivňovat lidi okolo nich a může mít zcela zásadní dopad na životy nejen jejich, ale na životy všech okolo. Pak tady máme zástupce historického románu a já jsem vybrala román Dívky beze jména, což je příběh vyprávěný ve třech různých rovinách. Má, řekněme, tři hlavní hrdinky a je to v podstatě válečný román. On vypráví o takzvaných ravensbrückských králících, což jsou ženy a dívky, které byly vězněny za druhé světové války v Ravensbrücku. Nejsou to tedy židovky, protože v Ravensbrücku těch židovek bylo hodně málo, tam byly hlavně političtí vězni nebo respektive politické vězenkyně, protože Ravensbrück byl ženský tábor. A autorka se rozhodla zpracovat v podstatě poměrně opomíjené téma žen, na kterých byly páchány velmi zvrácené pokusy, které oni sice přežili, ale důsledky nich si nesly i dál po válce ve svém dalším životě. Jsou tady tři hrdinky. Jedna z nich je americká herečka a vlastně filantropka, která během druhé světové války podporuje všemožné charitativní organizace, snaží se pomáhat především válečným sirotkům a po válce ji zaujme právě příběh ravensbrückských králíků a ona se těmhle s těm ženám následně rozhodne pomoct. Potom tady máme jednu z obětí, což je mladá Polka, která se do tábora dostane kvůli tomu, že se spojí s polským odbojem, je za svoji činnost chycena a internována. No a třetí hrdinkou tohohle příběhu je potom nacistická lékařka, která právě v Ravensbrücku pracuje a která dělá všechny ty pokusy na těch lidech. Ty tři roviny příběhu se tam průběžně prolínají a zajímavé na tom je, že vlastně každé to hledisko, které tam je popisováno, je velmi lidské a velmi pochopitelné. Třeba pro mě osobně byla velmi nesympatická ta hrdinka té oběti, té Polky, která se dostala do koncentračního tábora. A to především proto, že ona ze sebe i po válce potom cíleně dělala oběť a jakousi chudinku a pořád měla tendenci obviňovat z toho, co se jí stalo, někoho jiného. A mě tohle to strašně rozčilovalo. Ale nemůžu říct, že by to jako bylo nepochopitelné chování, protože každá z těch hrdinek má pro to, co dělá, nějaké své vlastní důvody. Vlastně i ta nacistická lékařka, přestože to, co páchá, je naprosto zrůdné a zvrácené, tak z nějakého racionálního pohledu ona k tomu má důvod, vlastně věří, že to, co dělá, je pro větší dobro Německa. To její hledisko je zase v románu popsáno velmi lidsky a velmi pochopitelně. Já na autorce oceňuju hlavně to, že ona vlastně nikoho nesoudí. Pokud někoho soudí, tak je to pouze ústy jejich postav, ale ona sama si zachovává odstup a bez ohledu na to, kdo je konkrétní hrdinka, která v tu chvíli vypráví, tak ona se snaží o co největší objektivizaci. Mně se ten román líbil svým stylem psaní, tím, jak tam byly vybudovány jednotlivé charaktery, tím, jak otevírá historickou etapu, která není až tak známá a věnuje se historickému problému, který není až tak komunikovaný, protože všichni víme o holokaustu vychází mraky knížek, ale v koncentračních táborech nebyli jenom židé, byly tam mraky jiných lidí, kteří trpěli úplně stejným způsobem. Někdy třeba i hůř než ti židé, protože se na nich dělaly skutečně velmi zrůdné a velmi zvrácené pokusy. Tím pádem já jsem autorce velmi vděčná, že tuhle tu historickou kapitolu otevřela a rozhodla se jí zpracovat beletristickým způsobem. Ta knížka je velmi dobře napsaná a z historických románů je to jeden z nejlepších, které se mi dostaly v loňském roce do ruky. Pak tady mám román Zůstaň se mnou, což je v podstatě, řekněme, společenský román, který nějakým způsobem reflektuje společenskou situaci v Nigérii. Protože autorka je Nigerijka a rozhodla se tímhle s tím příběhem vyprávět, jak to vlastně funguje v rámci její kultury. Já jsem ráda, že k nám se dostává čím dál víc knížek z jiného než anglofonního prostředí nebo z toho euroamerického prostředí, protože ty jiné kultury mají také co říct
a je vždycky hrozně milé, když autor z nějaké konkrétní kultury se rozhodne, že zpracuje ty zvyklosti, které tam jsou, beletristickou formou. Tady v tomhle tom příběhu máme hlavní hrdinku, která se musí vyrovnat s tím, že její manžel se rozhodne vzít si další ženu. Oni jsou manželé už několik let, ale bohužel stále ještě nemají dítě. No a tím pádem vlastně mužova rodina na něj tlačí, aby když je jeho žena neplodná, si vzal nějakou jinou. On, když se poprvé ženil, sice své manželce slíbil, že budou monogamní, že žádná další žena do jejich domácnosti nepřijde, ale nakonec tlaku rodiny podlehne a tu novou ženu si přivede. A celé je to především o vztazích, ať už mezi manželi, nebo i o nějakých širších rodinných vztazích, které v té rodině a třeba i potažmo v té komunitě jsou. A vy díky tomu můžete nahlédnout do úplně jiného kulturního prostředí, které funguje úplně jiným způsobem. Ta knížka je v určitých momentech i překvapivá. Vy když čtete, tak máte pocit, že ty věci jsou nějakým způsobem, ale v průběhu čtení zjišťujete, že jsou třeba jinak a že se odehrály trošku jiným způsobem, než jak jste si mysleli. Autorka ví, jak ten příběh vybudovat, aby tam bylo určité množství napětí, abyste nedokázali úplně přesně odhadnout, co se tam děje. Neříkám, že tam jsou nějaké velké dějové zvraty, v podstatě to plyne velmi poklidně, ale je to krásně napsáno, má to velmi čtivý styl psaní a především je to úžasná exkurze do jiné než euroamerické kultury. Tím pádem já tleskám vydavateli, že se rozhodl tuhle tu knížku u nás publikovat. A za mě, přestože to je možná spíš tím stylem psaní i tím nenáročným zpracováním toho příběhu, taková oddechovka, tak zároveň to je velmi silný příběh se společenským přesahem, který můžu doporučit. Pak tady mám další, řekněme, společenský román, který je vlastně od našich sousedů, protože autor je Slovák a je to Legenda o jazyku. To je knížka zasazená do doby normalizace, která se odehrává vlastně ve dvou časových rovinách. Ta jedna jsou, pokud se nepletu, 70. léta, vlastně začátek 70. let, a ta druhá je potom jakási současnost. Ta druhá vyprávěcí rovina není úplně přesně časově ukotvená, takže vy víte, že to je po pádu komunistického režimu, víte, že to je zhruba někdy v naší době, ale mám pocit, že tam není úplně přesně řečeno, kdy se to odehrává. Každopádně v rámci tohohle románu vy sledujete osudy několika studentů historie, kteří nastupují na filozofickou fakultu a v rámci svého studia se mají věnovat Janu Nepomuckému. Protože právě v téhleté době probíhá exhumace jeho ostatků a v rámci výzkumu vedeného profesorem Vlčkem má být prozkoumána kostra a v podstatě ostatky Jana Nepomuckého. V rámci tohohle románu vy sledujete obyčejný život pražských studentů v jakémsi jejich boji s režimem. Ten román se vlastně snaží reflektovat jakousi studentskou každodennost v normalizačním období, protože přeci jenom 70. léta sice rozhodně nejsou 50. léta a ta míra toho dohledu a té perzekuce je menší, než jak to bylo v 50. letech, ale zároveň se to vůbec nedá srovnat s těmi uvolněnými 60. léty, které byly vlastně ukončeny, utnuty srpnovou okupací v roce 68. Teď máme začátek 70. let, od té okupace je to jenom kousek, Sověti a další vojáci spřátelených armád zůstávají na našem území a lidé se musí s tohletou novou situací nějak vyrovnat a naučit se v ní existovat. No a studenti historie vlastně bruslí tak trošku na tenkém ledě, protože historie se dá vždycky vykládat tendenčním způsobem. A samozřejmě, že v době normalizace ta tendenčnost je výrazně větší než v uvolněnějších obdobích. Autor si samozřejmě to fungování fakulty v době normalizace výrazným způsobem zjednodušuje a zaměřuje se jenom na nějaké konkrétní aspekty, které jsou pro něj a pro ten román podstatné. Protože tím, že jsem historii studovala právě v Praze na Filozofické fakultě a tím, že jsem četla i knížky, které popisují třeba to normalizační období na Filozofické fakultě nebo i na katedře historie, tak vím, že to nebylo tak úplně černobílé, jak je tady v rámci toho románu popsáno. Nicméně pro vystihnutí té dobové atmosféry
to, myslím si, poměrně stačí. A nějaká ta studentská každodennost je v rámci toho románu popsána hrozně hezkým způsobem. Je tam dobře vystiženo nějaké to bruslení na tenkém ledě, kdy se ti studenti snaží přijít na to, co si ještě můžou dovolit a co už zavání průšvihem a co by je mohlo stát buď místo na fakultě, a nebo v horším případě by to mohlo ovlivnit třeba i jejich život a životy jejich blízkých. A to ne zrovna příjemným způsobem. Mně se líbilo, jakým stylem je to napsané, protože autor má velmi čtivý styl a zároveň pro mě ta kniha v mnohém byla překvapivá a především se mi líbilo to vykreslení té absolutní zrůdnosti režimu, který často trestá bez důkazu a trestá jenom proto, aby se ukázalo, že něco dělá a že nějakým způsobem brojí proti podvratným živlům. Samozřejmě, určitě tu knížku je třeba brát s tím, že to není úplně historická freska. Je to spíš společenský román, který vyzdvihuje jeden konkrétní problém, na ten se soustředí a na jeho základě ukazuje nějakou každodennost za minulého režimu. Ale zároveň tak trošku mrazí z toho, jak velmi reálné ty věci, které se tam dějí, jsou. Pak tady mám taky jeden komiks, konkrétně je to deník Anny Frankové v komiksovém vydání, což je knížka, která vyšla poměrně nedávno. A je to vlastně zpracování toho deníku Anny Frankové komiksovou formou. Já komiksy moc nečtu a tady u tohohle jsem byla hodně zvědavá, jak to dopadne, jak to autoři vlastně pojmou, protože deník Anny Frankové už je dneska poměrně klasika a zároveň to je taková látka, kterou můžete velmi snadno znehodnotit, pokud zvolíte neadekvátní formu. Nicméně v tomhle případě se autorům velmi dobře povedlo vystihnout podstatu toho příběhu, protože oni ten text zpracovávají s absolutním respektem k tomu originálu. A přestože je to grafický román a celé je to postavené právě na těch obrázcích, tak nemáte pocit, že by tam cokoliv zásadního chybělo. Samozřejmě, že se muselo škrtat, ten příběh, ten deník tam není v plném znění, je převeden do té komiksové formy, takže spousta věcí tam je smrsknutá dohromady, věci, které máte v rámci toho deníku popsány na desítkách stran, jsou tady třeba vystiženy jedinou ilustrací, ale jak říkám, je to s úžasným respektem k tomu původnímu textu. Ta obrazová forma tomu dodává nový rozměr, takže vy, když to čtete, tak vám ty osudy těch hrdinů připadají ještě mnohem reálnější, než když čtete jenom ten samotný deník. Je to graficky naprosto úžasně zpracováno a myslím si, že autoři v tomhletom případě odvedli úžasnou práci a že tenhle ten grafický román je i způsobem, jak dostat deník Anny Frankové do širšího povědomí, třeba puberťáků, kteří úplně nechtějí číst ten hutný text, ale tenhle ten komiks na 150 stránkách si přečtou a tím pádem se výrazným způsobem poučí o historii a třeba ji i lépe porozumí. Deník Anny Frankové je z historického hlediska velmi zajímavá kapitola holokaustu a myslím si, že právě v té komiksové formě je velmi stravitelná, v podstatě úplně pro každého. Tak, pomalu se blížíme k závěru. Máme tady předposlední knížku a tu jsem zvolila z té kategorie Young Adult, protože jsem těchto z těch knížek přečetla poměrně hodně a bylo by mi asi trošku líto, kdyby se v té top desítce neobjevil aspoň jeden zástupce z tohohle žánru. A vybrala jsem si knížku Muffin a čaj. To je kniha od českého autora Theo Adéra. A já jsem byla velmi mile překvapená tím, jak je ten příběh zpracovaný a především jak je napsaný. Velmi zjednodušeně je to vlastně příběh o přátelství a rodícím se vztahu mezi dvěma chlapci, kteří chodí do stejné školy. Každý z nich je úplně jiný, každý z nich má nějaké vlastní osobní problémy a seznámí se spíše náhodou, respektive oni o sobě navzájem vědí, nebo jako vědí o své existenci, ale nějaký bližší vztah se mezi nimi začne budovat až náhodou díky literární soutěži, která u nich na škole probíhá.
Je to velmi krásně, velmi poeticky napsané. Je tam úžasně popsané to přátelství mezi nimi, které se postupně rozvíjí v něco hlubšího, ale samozřejmě, že ten vztah je poměrně složitý, poměrně komplikovaný a oba dva před sebou mají velmi dlouhou cestu, než dojdou k vzájemnému porozumění. Mně se moc líbilo, jak tahle ta knížka popisuje právě komplikované mezilidské vztahy. Zároveň v tom byla určitá dávka roztomilosti. Strašně dobře se to četlo a já se moc těším, až se pustím i do pokračování Koláčky a spiklenci, ke kterému jsem se už v loňském roce nedostala, ale myslím si, že letos už by na něj mohlo dojít. A myslím si, že autorovu tvorbu budu sledovat, protože jeho styl psaní mi hodně seděl a z téhleté knížky jsem byla skutečně nadšená. No a poslední, co v rámci svého výběru nejlepších knih za loňský rok zmíním, je ještě jeden historický román, a to Pařížský architekt. To je zase válečný román, protože je zasazen do období druhé světové války, ale je to vlastně válečný román, ve kterém se vůbec neválčí. On je celý zasazen do, řekněme, zázemí, protože se odehrává v Paříži, která je sice okupovaná nacisty, ale žádné velké boje tam neprobíhají, maximálně nějaké sabotáže francouzského odboje. A hlavní hrdina je architekt, který tak trošku nemá kvůli válce do čeho píchnout. Potom ale dostane nabídku, která se velmi těžko odmítá. Od francouzského podnikatele, který spolupracuje s nacisty a proto je označován za kolaboranta, dostane nabídku na výstavbu továrny, ovšem má to podmínku. Tuhletu zakázku získá, pokud pro toho samého muže navrhne neodhalitelnou skrýš v jednom z jeho bytů. Protože tady tenhle ten podnikatel je, přestože je označován za kolaboranta, tak trošku filantrop, který chce pomáhat Židům, kteří jsou nacisty pronásledováni a chce je ukrývat. A hlavní hrdina sice není zrovna nadšený z toho, že by měl být spojován s ukrýváním Židů, ale zároveň potřebuje práce a tahle ta zakázka, která je mu nabídnuta, to znamená ta zakázka na tu továrnu, je způsobem, jak by mohl udělat něco velkého a něco po sobě zanechat, až třeba válka skončí a on se bude moct k architektuře zase vrátit. A tím pádem tedy na tu nabídku přistoupí, tu skrýš vybuduje a nezůstane u jedné. On potom postupně buduje tyhle ty skrýše pro židy po celé Paříži. Je to napsáno zase takovým poměrně suchým stylem. Autor se snaží ten příběh neutopit v nějakých velkých emocích a pocitech a popisech různých stavů hlavního hrdiny, ale zároveň tam ty emoce nechybí. Vy když to čtete, tak naprosto přesně cítíte všechnu tu nejistotu, všechen ten strach, obavy, ale zároveň to nadšení a nějakou touhu pomstít se nacistům. Takže přestože to je napsáno poměrně suše a hodně bez emocí, tak ty emoce z toho hodně vyzařují. Což podle mě je skutečné umění napsat takovýmhle způsobem knížku, abyste měli pocit, že v tom je spousta emocí, ale zároveň se to v nich neutopilo. Zároveň na tomhle románu hodně oceňuju, že to je tak trošku příběh o holokaustu, ale úplně jiným způsobem, protože to není ani tolik o těch ukrývaných židech, přestože spousta z nich tam má vlastně nějakou svoji vlastní vyprávěcí linku, ale je to hlavně o boji se zlem, řekněme. Protože hlavní hrdina se tím, co dělá, snaží bojovat proti zvěrstvům, se kterými nesouhlasí. A zároveň je to příběh obyčejného člověka, který nechce být odbojářem a nechce být velkým hrdinou. Dokonce ví, že není velkým hrdinou, ale zároveň je na sebe pyšný, protože dělá něco, s čím by režim nesouhlasil a čím na něj vlastně může udělat dlouhý nos. Takže zase velmi dobře napsaný historický román s velmi zajímavým námětem, který mě zaujal, který jsem si přečetla s velkou chutí a který můžu doporučit dál. Tak to by byly nejlepší knihy a teď přejdeme ještě k těm nejhorším. Já už jsem říkala, že já jsem těch vyloženě špatných zas až tolik nepřečetla, takže jsem vybrala jenom 5 knih, které za mě prostě byly vážně špatné. A podotýkám, je to můj názor a to, že mně se nelíbily, neznamená, že někomu jinému se líbit nemůžou. A znám spoustu lidí, kteří třeba z těch knížek jsou nadšení nebo se jim minimálně líbí, ale prostě nebylo to čtení pro mě. Zase neřadím to nějak od nejméně špatné po tu nejvíce špatnou, je to seřazeno zase chronologicky tak, jak jsem je v loňském roce četla.
Jako první tady mám Vánoční pohlednici, což shodou okolností byla i první knížka, kterou jsem loni přečetla. A byl to jeden z nejhorších zážitků mého čtenářského života. Tahle ta knížka má být vlastně jakousi historickou romancí, která je částečně zasazena do období Vánoc a tudíž já jsem čekala, že to bude, dejme tomu, nějaká příjemná vánoční romance, ale i kdyby se tohleto očekávání nenaplnilo, tak to pořád ještě mohl být příjemný romantický příběh. Bohužel, autorka se rozhodla v rámci téhleté knížky zpracovat úplně všechna kliše, která se dají v historické romanci použít. To znamená, že tam máte náhle schudlou hrdinku, nepříjemné příbuzné, kteří se rozhodnou o ní postarat, fracka, ze kterého se najednou stane andílek, ztracené příbuzné, únos dítěte, nenadále zbohatnutí, já nevím co všechno. Ale je to prostě kliše vedle kliše a navrch ještě to ještě absolutně nečtivě a kostrbatě napsané. Já nevím, jestli za to může překlad nebo za to může autorka, ale mně se ta knížka četla fakt hodně špatně. A v určitém momentu jsem si začala říkat, že kdyby to měla být parodie na historické romance, tak se u toho budu báječně bavit, protože jako parodie to bylo naprosto dokonale zpracované. Ale problém je, že autorka to podle mě myslela smrtelně vážně. A já jsem nebyla schopná na to přistoupit. Protože tolik kliše, tolik předvídatelných věcí. Já už jsem vlastně čekala, kdy se tam stane jenom něco dalšího z těch kliše, které se tam ještě nestalo. Takže tahle ta knížka ne, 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 už nikdy v životě. A přestože autorka možná může mít i lepší knížky, tak mě tohle to čtení natolik odradilo, že už žádný další její román číst nechci. Pak tady mám knížku, která možná řadu z vás překvapí, a je to Tatar s Osvětimi. Já vím, že z tohohle románu je spousta lidí strašně nadšená, ale pro mě to bohužel bylo obrovské zklamání. Mně celý ten román přišel neskutečně povrchní a přišlo mi, že autorka nebyla schopná nějak hlouběji proniknout do té problematiky. Já chápu, a ona to snad i někde říkala, že nechtěla psát vyloženě román o zvěrstvech holokaustu a chtěla napsat spíše něco, z čeho by vyzařovala pozitivita a nějaká radost ze života, kterou třeba ti lidé mohli v těch koncentračních táborech prožívat. A já vlastně proti tomuhle nic nemám. Ale tady, na tomhle románu, prostě všechno, co mohlo být špatně, bylo špatně. Z historického hlediska to nejspíš nebude chybně faktograficky. Je to napsáno na základě vzpomínek konkrétního člověka. Otázka je, do jaké míry jsou ty vzpomínky zkreslené, ale o tomhle já tady jakože debatovat nechci. Ale problém, který jsem s tou knihou měla, byl ten, že autorka nedokázala proniknout do hloubky. Ona se v podstatě plácala jenom na povrchu a popisovala tam vztahy a historické události a celý ten život v tom koncentračním táboře, jako kdyby to byla nějaká jako okolnost, která tak jako propluje kolem vás a vlastně se vás vůbec netýká. Já jsem nebyla schopná si vybudovat jakýkoliv vztah s těmi postavami. Přišlo mi, že tam autorka dostatečně nepracuje s emocemi a že se možná snaží napsat příběh, který bude pozitivní a bude ukazovat tu lepší stránku koncentračních táborů. Ale ve skutečnosti napsala příběh, ve kterém úplně chybí kontrasty, na základě kterých vy byste mohli nějaké to pozitivum vnímat. Vlastně, abyste si mohli říct, že ne všechno v tom táboře bylo špatně, tak by tam měly být zachyceny i ta zvěrstva a i ty špatné věci. A nemusí to být popsáno nějak do hloubky, tak aby se vám z toho zvedal žaludek, ale měl by tam být vystižen ten kontrast nějakého toho obyčejného života a těch mezilidských vztahů, které mohly být velmi krásné, a zároveň té odosobněnosti těch dozorců, té špíny, hladu, nemocí. A mě tam tohleto chybělo. Přišlo mi, že na tom románu je dost vidět, že autorka to původně zamýšlela jako filmový scénář a že to je takové klipovité, jde to po povrchu, je to hodně obrazové,
Vlastně skáče to ze scény do scény a jako film si to vlastně umím docela dobře představit a myslím si, že jako film by to mohlo i velmi dobře fungovat, ale v té knižní podobě to prostě byl velmi povrchní příběh, který nedokázal vystihnout atmosféru té doby, atmosféru toho koncentračního tábora a atmosféru toho utrpení těch lidí, kteří tam byli. Ať byl záměr autorky jakýkoliv, tak prostě za mě to bohužel nefungovalo. Byl to velmi plytký a velmi povrchní příběh, který mě ani trošku nesedl a tím pádem prostě Cilčina cesta, která teď nedávno vyšla, mě ani trochu neláká a pravděpodobně po ní nesáhnu. Pak tady mám další absolutní propadák loňského roku a to knížku Zkrátka se zamilujte. To je romance napsaná dvojicí autorek, která má velmi zajímavý námět. Hlavní hrdinka se rozhodne, že by se chtěla s někým seznámit a že by to mohla udělat na základě svého koníčku, což je čtení. No a tak začne svoje oblíbené romány nechávat ve vozech městské hromadné dopravy, nechá tam vždycky svoje telefonní číslo, no a chce, aby ten, kdo tu knížku najde, ji skontaktoval, aby si spolu případně mohli vyrazit. A ona takhle postupně vyráží na jedno špatné rande za druhým. V téhle té době se ale zároveň seznámí s mužem, který je jí od pohledu sympatický, má si s ním co říct, ale rozhodně s ním odmítá mít cokoliv bližšího a odmítá s ním chodit, protože on nečte podle jejího názoru hodnotnou literaturu, protože čte výhradně Jankadalt knížky. Řekněme si to upřímně, hlavní hrdinka je absolutní literární snob, protože prostě má pocit, že o tom, jaký člověk je, rozhoduje jeho literární vkus, což jako, pardon, ale to je jako trošku zvrácená logika. A zároveň ta knížka je napsána neuvěřitelně špatným způsobem. Je to celé plytké, je to celé povrchní, vůbec to nejde do hloubky. A je tam spousta situací, které se snaží být vtipné tak násilným způsobem, až je to neskutečně trapné. Zároveň ta hlavní hrdinka je, já bych skoro řekla, v totální fracek. Jako je přes 20, má být dospělá, ale chová se jako uražené dítě, které prostě něco chce, chce, chce a tak dlouho bude otravovat, dokud to nedostane. A ona mám pocit, jako tím svým přístupem vlastně všechny utahá. Takže pokud něčeho dosáhne, tak to jako možná ani není tím jejím úsilím, jako spíš tím, že všichni okolo ní už jsou jako totálně otrávení a znechucení z toho, jak urputně se ona snažila něčeho dosáhnout. K tomu tam je prostě ještě její kamarádka, která je úplně stejně nesympatická a úplně stejně otravná. Takže ve výsledku to je prostě čtení se zajímavým námětem o totálně nezajímavých, protivných postavách, u kterého je teda kumšt vydržet. Jako popravdě jsem jako myslela, že už tuhle knížku snad ani nedočtu, protože není to dobře napsané, není to vtipné, všechny ty rádoby humorné situace, které tam autorky dávají, jsou ve skutečnosti spíš trapné. A do toho prostě tak ultra nesympatická hlavní hrdinka, že to se mi už dlouho nestalo. Takže zase jedna z nejhorších knížek, jaké se mi kdy dostaly do ruky, a nejen za loňský rok. Potom tady mám knížku Padlý dědic, což je čtvrtý díl série Royalové. Já jsem četla tu původní trilogii Papírovou princeznu. Mám pocit, že jsem ji četla předloni, v roce 2018. A není to za mě série, ze které bych byla nějak dvakrát odvařená, ale tak říkala jsem si, dobře, tak tu sérii dočtu. To jsem netušila, co mě čeká. Bohužel čtvrtý a pátý díl doplňuje všechna ta kliše, která chyběla v těch původních třech. A přestože ten pátý díl byl špatný, tak ten čtvrtý, ten tomu nasadil korunu, to je katastrofa. Hlavní hrdina, kterému je, pokud se nepletu, 18, tráví většinu svého života tím, že buď popíjí alkohol, případně si sjede lajnu koksu nebo použije nějakou jinou drogu a do toho spí s každou holkou, která mu skočí do postele, protože to je báječný způsob, jak se odreagovat. A diví se, že hlavní hrdinka ho nechce, protože přece jako takovýhle kluk je ideálem každé ženy, že? Hlavní hrdinka byla v principu poměrně sympatická, nicméně, protože to celé je vyprávěno hlavním hrdinou, tak jsem si nemohla pomoct, ale já jsem u té knížky skutečně tiše trpěla.
Easton je vlastně neskutečný fracek, který si chce jenom užívat, nemá žádnou zodpovědnost, nedokáže nic brát vážně a má pocit, že když je něco v jeho hlavě geniálním řešením, tak to za to geniální řešení budou považovat všichni a tím pádem většinu věcí spíš než aby zlepšoval zhorší. Že tam jsou další žánrová kliše, která se pak jakože ještě eskalují v tom pátém díle, tak o tom radši vůbec nemluvím. Jako pozitivem té knížky je, že se čte rychle, protože to je čtivě napsané, ale z hlediska příběhu, z hlediska jeho výstavby a především pokud jde o hlavního hrdinu, to pro mě bylo jedno velké utrpení a já jsem to dočetla jenom proto, že knížky ze zásady dočítám a protože dočítám do začtené série. Ale jinak jakože skutečně přesvědčila jsem se o tom, že série Royalové není pro mě, že mě to nic neříká, možná jsem na to už moc stará, já nevím, ale rozhodně ne a tahle knížka byla fakt hodně špatná. No a poslední knížka, kterou mezi těmi loňskými propadáky zmíním, je Poslední aristokratka, kterou jsem četla už po druhé a to primárně z toho důvodu, že v říjnu šel do kin film, na kterém jsem byla a když jsem na něj tak koukala, tak mě to přišlo jako vlastně příjemná komedie, líbilo se mi to a říkala jsem si, že bych si mohla připomenout tu knížku, protože jsem zjistila, že už si ji vlastně vůbec nepamatuju. No a teď, když jsem si ji přečetla znova, tak mě došlo, proč to tak je. Ta knížka je vlastně totálně nezajímavá a navíc se nesetkává s mým druhem humoru. Já mám ráda humorné věci, já se ráda zasměju, ale popravdě nadsázka a ironie jsou vtipné jenom do určité míry. A já s Poslední aristokratkou mám ten problém, že to je celé tak strašně nadsazené, až je to nereálné. Autor tam pracuje s určitými stereotypy, ale problém je, že vlastně všechny ty postavy, které tam jsou, jsou vyloženě typy, které se nevyznačují ničím jiným než jednou konkrétní vlastností, která je vyeskalovaná až prostě úplně top strop, víš, to nejde. Takže když je otec hlavní hrdinky lakomec, tak prostě pořád přepočítává peníze, spí s nimi pod polštářem a je to náplň jeho života. A je to tam prostě jako uděláno až ad absurdum. Potom tam máte kastelána, který nesnáší turisty z mnoha různých důvodů a zase je to jakoby jeho dominantní vlastnost, která tam je jakože vyvedena až do absurdna. Totéž s hospodyní, totéž se správcem, totéž s matkou hlavní hrdinky, totéž s dcerou rodinného právníka. Všechny ty postavy tam v podstatě zastupují určité lidské typy, ale takovým způsobem, že to už ani není zábavné. Navíc autor se tam strašně cyklí, ty situace se tam opakují a přestože jako v první moment to ještě může být úsměvné, tak ve chvíli, kdy se tam ta samá situace stane už po milionté a první, tak už to prostě vtipné není. A navíc tím, že já jsem jako průvodkyně pracovala řadu let a tohleto odvětví, tenhle ten obor velmi dobře znám, tak vím, jak velká nadsázka to je. A přišlo mi to, že to autor prostě přehání úplně absurdním způsobem. Já si ty další díly pamatuju jenom velmi matně, ale co si z toho pamatuju je, že je to vlastně totéž do kolečka a že autor se tak jako rozhodl, že podojíme krávu, která dává mléko a prostě vycucejme ji úplně durch, protože co vím, tak v těch dalších dílech jsou tam prostě pořád dokola ty samé vlastně vůbec ničím nezajímavé situace. Já vím, že spousta lidí tuhletu knížku hodnotí vysoce, mají rádo a směje se u ní, ale prostě se mnou se autorův styl humoru nepotkává a tím pádem já prostě v téhleté knížce nenacházím žádné zvláštní zalíbení. Není to styl čtení, který bych si nějak zvlášť užívala a vlastně si říkám, proč mám ztrácet čas s něčím, co mě nebaví. Tak, to by bylo všechno. 10 knížek, které se mi hodně líbily, 5 knížek, které se mi vážně hodně nelíbily. Můžete mi dolů do komentářů napsat, jestli jste třeba něco z toho četli, jak se to líbilo nebo nelíbilo vám, nebo třeba jaké jsou vaše nejlepší knížky za loňský rok, nebo i ty nejhorší. No a já se budu těšit zase u dalšího videa. Zároveň budu ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, jestli byste třeba chtěli nějaký konkrétní druh videa, jestli by vás lákalo Bookshelf Tour, abych vám tady ukázala svoji knihovničku, abyste ji viděli i zblízka, nejen takhle za mnou, když točím.
Budu se těšit na všechny vaše reakce, všechny vaše komentáře. Tak a to už by bylo skutečně z tohle videa všechno a já se budu těšit zase příště. Ahoj!